Good. Oh, okay, thank you very much. Very much. Very nice. Bye. 이거 우리가 잘한 거 같아. 아 장난 아니야 오빠. 오빠 어떻게 이걸 찾았대 이런데. 나 하루 여행 기념관장인데. 응. 얼마 아닌데. 전문 사진 나온 거. You know, it's about Tady jo. 1,000 to 1,500 Takhle? Indian. Aby tam bylo co? Tahle, No jasně. tohle ne. Tahle by tam měla být taky kus, protože tam jsou ty cihlizní. Aha. A ještě běž kousíček doleva. Ještě tak. Super. Protože, jo, to je neuvěřitelný, opravdu, tak já jsem tady byl. Tak, to už to byl. No, já jsem tady světa. Ne, tady ta. To je ta fotka, ukaž, co si vychodila. No. Takhle. A tady jsou ty cihly. Jo, mě postavil. A ty nepotřebuješ s těma cihlama, víš? Ne, já mám tady. Neadoptovali, to si dělají potvárem, ale tam si mají Kamové, ale v tomhle ne, tady ne. Tady ne, tady. Na jihu šampion, tady ne. Okay. Existuje prostě nějakých 30-40 tisíc čamů. Jinak by ostatní čamové přišli. Takže většina čamů jsou. Ale tady v okolí žádní čamové nejsou. Nula. Pouze má občas někdo příjmení jako čá nebo midi, o kterých se říká, že možná jsou čamského původu. A jinde mimo střední věta nejsou. Já myslím, že někdo třeba jako přistoupil jako k tomu, Ne, to se jako z jiný kultury, jako třeba No, tak to. No, ale to už bylo dávno.